Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou E, prázdný trojuhelník, no a začneme prvním cvičením. Dívám se na zadání, tady vidím ty ručičky. Hm, pro jistotu si zadání přečteme společně. Tak prosím. Říkej a tleskáním rozděl slova na slabiky. Hm, to je hodně dlouhé zkráceně říkej a vytleskej. Tak, co budeme říkat a co budeme vytleskávat? Jaká slova? Hmm, poznáme to tady podle těch obrázků, tak se podíváme na první, co pak to tady máme, metr. Takže slovo metr rozdělíme pomocí tleskání na slabiky. Takže prosím, jdeme na to. Tři, čtyři, metr. Dobře, tak teďka vy ještě jednou a já budu rozdělovat pomocí čár. Jdeme na to. Me, tr. Výborně. A teďka už jenom tu první slabiku. To, co jste řekli na první tlesknutí. Me. Fajn. Tak jdeme dál. Máme tady meloun. Tleskáním rozdělíme na slabiky. Tři, čtyři. Meloun. Dobře, ještě vy tleskáte, já rozděluji čarami. 3 čtyři, me, lone. A jenom to první tlesknutí. Me, výborně. Meloun, me. Tak jdeme do druhého sloupečku. Tady je letadlo. Takže pojďme to roztleskat na slabiky. Tři, čtyři, letadlo. Tak teď ještě vy a já to naznačím. Le, tad, lo. Fajn. A jenom, jaka? Jak přečtu tu první slabiku? První tlesknutí. Co jste říkali? Le. Fajn. Tak a teďka pozor, kdo to je? Je to lékař. Pozor, tady je dlouhé e. Lékař. Tleskáním rozdělíme. Tři, čtyři. Lékař. Fajn. A teďka vy lékař. A to první? Aha, lé, dlouhý, to není lékař. Vy se nelekáte, vás léčí. Tak lékař. Tak, výborně. Takže co jsme vyvodili za slabiky? Tady. Me, jako metr. Me, jako melon. Le, jako letadlo. A le, jako lékař, výborně, a já už se těším na další cvičení.